Ahoj, Čau všichni, já jsem Vojta. já jsem Krištof a vítejte u suplementačního kurzu. V tomhle kurzu vás provedeme tím, co jsme vybrali nejenom za dobu našich zkušeností s různými doplňkama stravy, ale i tím, co jsme vybrali z toho, co vypadá jako nejlepší, třeba z vědy, co má dobrý důkazy, málo vedlejších účinků a další spoustu benefitů. A to jsou suplementy, které jsou tady obsažený. Přesně tak, je to, co jsme vytáhli vlastně úplně z toho chaosu, protože když si něco najdete na internetu, tak se pravděpodobně dohledáte toho efektu, co hledáte. A to samozřejmě nechceme, my chceme mít ty věci, které jsou podložené, které opravdu fungují, takže jsme tady vytáhli ten signál na povrch a je to úplně nejlepší, co jsme za těch 5-6 let, co to vlastně studujeme, objevili. Ale Krištofe, proč my vlastně bychom tady o tom měli mluvit? Jak to, že jsme kvalifikovaní o tohle nějakým způsobem řešit? Je to proto, že řešíme a zabýváme se jenom suplementama? Nebo co vlastně řešíme? Já myslím, že kvalifikovaní nejsme, ale vystudovali jsme biologii na Univerzitě Karlově a spolu založili jsme právě Code of Life, protože nás dlouhodobě baví optimalizace člověka a jeho zkušenosti, jeho biologie skrze biohacking. Přesně tak. Zkoumáme to, jak funguje lidský organismus, zkoumáme to, jak naše prostředí a jak to, co do ní dáváme, ho ovlivňuje a hlavně nás zajímá, jak se zlepšit kognitivní funkce, jak se zlepšit naše zdraví a hlavně úplně centrem toho našeho všeho, co vlastně děláme, je ta naše subjektivní zkušenost s prožíváním. Protože to je to jediné, co máme. Nám opravdu záleží na tom, abyste vy, stejně jako my, prožívali ten život co nejkvalitnější, aby byl ten život co nejpříjemnější. A takhle jsme sestavili i ten kurz. Přistupujeme k tomu opravdu z mnoha úhlů pohledu, takže se snažíme tak, aby vlastně všechno nějakým způsobem ladilo. Proto tady máte spoustu z těch informací, i různý disclaimery, i o tom, jak vlastně různě kombinovat ty doplňky stravy a tak dále, aby to dlouhodobě dávalo smysl. Nemá cenu, když někde je napsáno, že na x týdenní studii prostě to udělalo tenhle a tenhle efekt a zlepšilo to kognitivní funkce. Třeba to byla strašně velká dávka a pro nás by to dlouhodobě nemělo smysl. Tohle přesně s váma budeme komunikovat to, co dlouhodobě opravdu dává smysl, je udržitelný a bude nám zlepšovat tu naší subjektivní zkušenost a naše zdraví. Přesně tak, doplňky stravy a suplementy jsou neskutečně zajímavou oblastí. My jsme se k ní dostali při studiu vysoké školy, kdy jsme během prvního zkouškového měli pocit, že naše paměť je děravá jak emmental, že se nejsme schopní zapamatovat a objevili jsme naši první bylinku, která byla Bacopa monnieri, neboli brahmy. A najednou zjistili jsme, že to třeba používali tibetští mniši na paměť, na zapamatování. Začali jsme ji používat, prošli jsme tím několika zkouškovými, prošli se tím vysokou školou a pak jsme začali dohledávat studie, že to funguje na dlouhodobou paměť, že funguje na potlačování alergií a najednou se z toho stala oblast, kde jsme začali věnovat právě těm různým bylinám, doplňkům stravy a tak dál. Přesně. A ještě jako jedna věc, kde je vlastně spoustu doplňkového materiálu. Za prvé, je k tomu přiložená encyklopedie, je k tomu přiložená kniha, kde si můžete procházet neustále všechny ty věci, máte tam odkazy na všechny studie. A další docela důležitá věc, Krištofe, my nemáme jenom Code of Life, my děláme i podcast. Podcast se jmenuje Brain VR, děláme ho my dva, zveme tam vědce z celé České republiky, zajímaví lidi z České republiky, má přes 1 milion poslechů, má přes 90 až 100 hodin už vlastně našich mozků nahraných. A je to zadarmo, můžete si to pustit kdykoliv, kdekoliv. Jsou tam i některé právě díly, které se týkají ohledně bylinek, jdeme tam ještě trošičku víc do hloubky. Tenhle kurz je úplně jako sumarizace úplně toho všeho esenciálního a jdeme vlastně do těch nejdůležitějších věcí v každém tom videu. Ty videa jsou od minut 4 až po minut asi 16, takže myslím si, že tady máte jako opravdu obsáhlou encyklopedii toho nejlepšího a nejdůležitějšího. Vycházíme taky nejčastěji, upozorňujeme na to, když mluvíme o nějakých studiích, které jsou jenom na potkanech nebo na nějakých studiích na zvířatech, ale snažíme se u těch hlavních benefitů, těch nejdůležitějších věcí opravdu vycházet z klinických studií, z těch studií, které byly provedeny na lidech, aby jsme měli tu nejsilnější možnou evidenci, ty nejsilnější možné důkazy, proto aby to opravdu dávalo smysl, aby jsme si byli jistí tím, co vám předáváme, protože to pro nás je ohromně důležitý a chceme, aby jsme byli zdraví, protože sami všechny tyhle bylinky konzumujeme, máme s nimi zkušenost, takže opravdu vám
můžeme předávat nejenom to, že jsme si to někde načetli, my ty věci žijeme a žijeme už několik let, takže takže se v tom vlastně potom i cítíme, můžeme se v tom cítit dobře a můžeme si být jistí tím, co vám předáváme. Přesně tak. Máme rádi, když něco má právě nějaké třeba pozitivní účinky, a taky je dobrý se podívat i na to třeba, co to může mít za potenciální negativní účinky, vedlejší účinky a tak dál. A to nám právě poskytují třeba některá ta data, která samozřejmě studie taky nejsou samospásné, potřebujeme třeba daleko větší vzorek, ale na to se právě snažíme upozorňovat v celém tom textu. Na závěr, co si vzít do začátku, tak bych tady upozornil na nějaký vlastně hodnoty, na které se můžete sami sebe zeptat, jaký jsou vlastně vaše hodnoty, jaký je váš záměr, s kterým vstupujete do tohle kurzu. Já za mě při konzumaci doplňků stravy a při suplementech a vůbec v biohackingu, tak vyznáváme i v Code of Life nějakou zodpovědnost za vlastní zdraví. Je to o tom ověřovat si informace, ověřovat, co do sebe dávám, nebrat věci dogmaticky a hlavně myslet na tu dlouhodobost, aby to pro mému zdraví prospívalo a poslouchat se, měřit se ideálně a pozorovat se. Jo, přesně tak. Tady to, co říkáš, je za mě úplně to nejdůležitější a to nejdůležitější zpráva z toho úvodního videa. My sice vycházíme z těch všech studií a naší zkušeností, jenomže byla ta studie provedena na vás? Nebyla. Každý jiný a je důležitý sám sebe zkoumat. Třeba některá ta látka, třeba na ní máte alergii, třeba vám prostě nesedne. To se může stát. Je to třeba v 1% případů. Z těch studií tam je vzorky jsou třeba stovky až tisíce lidí, jak jde u některých suplementů samozřejmě. A tam opravdu to pro 1% nebo pár procent lidí prostě nesedne a nemá to takový efekt. Naopak pro někoho to může mít daleko větší benefity. Ale je důležité si uvědomit, hele, ta studie nebyla provedena na mě a je dobrý vlastně si říct, OK, tak já teďka sám se budu zkoumat, co to se mnou dělá, jak to hraje s tou mou biologií, jestli mi to vyhovuje nebo ne, a následně z toho udělat si nějaký závěr, přemýšlet o tom, co je udržitelný a vybrat si třeba, já nevím, tak tahle bylinka mi tolik nesedne a tahle jo, a za nějakou dobu to třeba zase obměnit. O těchto z těch konkrétních detailech, jak to třeba dělat, jak to konzumovat dlouhodobě, se pobavíme v dalších videích. Přesně tak, takže kultivujte si kritické myšlení, kultivujte si zodpovědnost za svoje krátkodobý i dlouhodobý zdraví a podívejte se do textu přeloženému k tomuhletomu videu, k tomuhletomu kurzu, protože tam se to všechno snažíme shrnout tak postupně. Jo, přesně tak. Mějte se krásně, ahoj. Těšíme se u dalších videí, čau. Snižovat. Takže zase je to širokospektrální houba, ale samozřejmě ten největší efekt má právě na